Vzjetový motor Energy DCI 110 81 kW představuje to nejlepší v oblasti technologií snižování spotřeby paliv a zároveň zachovává radost z jízdy. Jeho turbodmychadlo s nízkou setrvačností zkracuje dobu odezvy při nízkých otáčkách a generuje maximální točivý moment při dosažení 1750 otáček za minutu. Tento motor je možné kombinovat s šestirychlostní manuální převodovkou nebo šestistupňovou automatickou EDC převodovkou.